Dobrý den, moje jméno je Zuzana Fiňková a já bych vám dnes ráda představila svoji práci v oboru číslo 15 na téma současné generační rozdíly ve slováckém nářečí, ve které jsem se věnovala mluvou Jihovýchodomoravanů a konkrétně tedy, jak se tato mluva liší v různých věkových skupinách. Moje práce byla členěna na 4 části. Úvod, teoretickou část, praktickou část a závěr. V úvodu jsem představila problematiku českých nářečí, konkrétně toho slováckého, a dále jsem si stanovila 3 hypotézy, ke kterým se ale vrátím až na závěr, a také jsem si stanovila 2 cíle hlavní, a to tedy seznámit čtenáře s českou dialektologií a popsat a podle věku porovnat jazykové prostředky běžných mluvčích slováckého nářečí. Ve své teoretické části jsem se tady věnovala české dialektologii, ale nejprve jsem definovala termín dialekt. Poté jsem tedy představila české dialektologické oddělení a projekty, kterými se současně zabývají, jak ty mezinárodní, tak ty české. Já jsem se zabývala spíše těmi českými a uvedla jsem tedy, z jakých zdrojů čerpají i doteď a kde vlastně berou materiály na své výzkumy a jak to třeba dělali v minulosti. Poté jsem se u těch českých dialektologických projektů zabývala 2 konkrétními více dohloubky, a to byly teda Český jazykový atlas 2027 a Jazyková paměť regionů České republiky. Myslím si tedy, že se mi úspěšně povedlo splnit svůj první cíl, seznámit čtenáře s českou dialektologií právě v mojí teoretické části. Ve své praktické části, tedy mojí hlavní části, jsem si vyzkoušela provést fonetickou transkripci jednoho z rozhovorů, kterou jsem prováděla ručně, přestože mi byla doktorkou paní Šimečkovou z dialektologického oddělení doporučena aplikace nebo software na přepis, ale bohužel není úplně spolehlivý, co se týče nespisovných nahrávek, proto jsem to tady přepisovala radši ručně. A poté jsem také vyzkoušela detektor dialektu, který je vlastně jedním z výstupů jednoho z těch projektů, kterými jsem se zabývala v teoretické části, a to tedy Jazyková paměť regionu České republiky. A ten funguje tak, že tam vložíte nahrávku a následně se v procentech dozvíte, v jakém množství se tam vyskytují daná nářečí. Ale mojí hlavní částí a také mojí hlavní metodou byla jazyková analýza právě těch rozhovorů. Jak už jsem zmínila, tak jsem dělala jejich nahrávky. U těch si myslím, že stojí za zmínku, že 2 z nich se dostaly do archivu zvukových záznamů nářečních promluv, odkud mohou být dále využity dialektologi k odborným výzkumům. A dále jsem ty rozhovory tedy přepsala. Těch rozhovorů bylo 6 a všechny byly s obyvateli buď Břeclavy nebo obce Ladna a ptala jsem se jich všech na 6 stejných otázek týkajících se rutin a tradic. Jak můžete tady vidět, tak červeně jsem označovala dialektizmy a modře jsem označovala obecně české výrazy. Poté jsem ty jazykové prostředky, které se vyskytovaly v těch rozhovorech, jak právě jazykové prostředky obecně české, tak dialektu jsem dále popsala a právě porovnala mezi jednotlivými věkovými skupinami. Ty věkové skupiny byly 3, vždy po 2 lidech. Tady je můžete vidět vypsané. Moje nejstarší skupina se jmenovala Starší věk a tam byly respondentky v letech 85 a 69. Další skupina byly lidé ve středním věku, to znamená 47 a 48 let, a poslední skupinou byly žáci základních škol v letech 10 a 13. Tak. Dále se podíváme na výsledky z té analýzy a tady bych se tedy ráda vrátila k těm hypotézám. Když se podíváte na první sloupec, tak ten se zabývá dialektizmy. A co se týče dialektismu, tak jsem stanovila si hypotézu, že se výskyt nebo množství dialektismu v promluvách bude zvyšovat s věkem. Tato hypotéza byla založena na předpokladu, že se právě bude v mých rozhovorech projevovat postupný zánik nářečí. A jak můžete vidět, tak tato hypotéza byla potvrzena, protože nejvíce použil dialektismu právě starší věk a nejméně žáci základních škol.
Když se podíváte na druhý sloupec o obecně českých výrazech, tak co se týče obecně českých výrazů, tak tam jsem předpokládala, že nejvíce jich použije skupina žáků základních škol. To jsem předpokládala, protože žáci základních škol jsou vlastně děti, které od narození žijí ve světě médií, kde se dialekt prakticky nevyskytuje a zároveň se ještě tyto děti nepohybují tolik v profesionálním prostředí, aby se navykly na spisovnou češtinu. A jak můžete tady vidět, tak jich použili opravdu nejvíce, nebo respektive použili jich stejně jako skupina středního věku, ale v porovnání s délkou promluv středního věku a žáků základních škol, tak jich použili nejvíce, jak můžete vidět tady ta procenta. A moje poslední hypotéza byla, že nejspisovnější bude mluva skupiny středního věku, a to, jak můžete vidět, tak sice o pouhou setinu, nebo tedy 10% byla potvrzena. A ještě bych tady na závěr ráda řekla, že z mojí práce nevycházejí pouze toto výsledky, ale samotná práce taky slouží k zachování nářečí, a to právě jeho detekcí a následným popisem. Také bych ještě jednou ráda řekla, že ty nahrávky rozhovorů, 2 z nich tedy, tak jsou uloženy v archivu zvukových záznamů nářečních promluv, odkud mohou být dále využívány odborníky. To je dneska ode mě všechno a já bych vám ráda poděkovala za pozornost.